Ahoj Evi. My jsme se tady dneska potkali, abychom si trochu pobavili o aktivních formulářích. Asi než se do toho úplně pustíme, tak řekni nám, co to je aktivní formulář. Nevím, co to je, nevím, k čemu se to používá vůbec, jak si to mám představit, co to je. Jasně. Aktivní formuláře najdeš v Pandě. Ano. A je to vlastně sada nebo nějaký balíček nástrojů, které umožňují vytvořit webový formulář, který se dá umístit na tvoje stránky internetové. A hlavním účelem vlastně těchto aktivních formulářů je získat nový kontakt pro nějakou další komunikaci, ať už e-mailovou nebo případně telefonickou. Získat nový kontakt ve smyslu jakém? No, aby když chodí lidé na webové stránky, uděláš nějaké webové stránky, přijdou tam lidé, tak mnoho těch lidí nesplní úplně ten cíl, pro který si tu stránku udělala. To znamená hned nenakoupí, nepošlou ti hned poptávku, nezavolají, ale mají chuť s tebou navázat komunikaci nebo zůstat v komunikaci. Častokrát mají chuť odebírat novinky, dozvědět se něco z toho, co děláš a podobně. A přesně to je místo, kde se dají krásně formuláře využít a tyhle ty kontakty získat a navázat s těmi lidmi komunikaci. Jak je to potom z hlediska GDPR s tímto kontaktem? Jasně, to je častá otázka. Vlastně obecně platí, že takto získaný kontakt získávám na základě souhlasu toho člověka, který mi poskytuje své osobní údaje. Já můžu zpracovávat jeho osobní údaje na základě celé řady různých, říká se tomu, právních titulů. V tomhle okamžiku to zpracovávám na základě souhlasu, to znamená, je fajn, aby ten formulář obsahoval nějaké zaškrtávací políčko, kde ten člověk souhlasí s nějakými smluvními podmínkami nebo nějakými zásadami pro ochranu osobních údajů, ve kterých mám právě uvedeno, jaké údaje zpracovávám, na jak dlouho a tak dále. To znamená, pokud takhle kontakt získám, je to v pořádku i z hlediska GDPR a zákona na ochranu osobních údajů. Je potřeba ale, abych měl nějakou dokumentaci k tomu na stránkách, se kterou ten člověk souhlasí, a na základě toho můžu ty jeho údaje, jako je třeba jméno, telefonní číslo a e-mail, si uložit do Kvandy nebo kamkoliv jinam a pracovat s nimi. Čili když se rozhodnu vytvořit si webový formulář nebo aktivní formulář v našem případě, tak ještě by mě zajímalo, vlastně mám nějakou možnost si ho jako upravit. Řekněme, mám červeno-bílé webové stránky, tak aby mi tam najednou neskočila nějaká žlutá tabulka, kterou tam jako nechci. Ten formulář si můžeš nastavit jak z hlediska obsahu, to znamená říct si, že tam si třeba nadpis, políčko pro jméno, příjmení a e-mail nebo jenom e-mail. To znamená, mám k dispozici nějaké obecné prvky toho formuláře, jako jsou různé textové pole, oddělovací čáry, můžu tam vložit obrázek, video a podobně. Tak se můžu rozhodnout, jaká políčka chci do toho formuláře. To znamená přes nějaké osobní údaje po firemní údaje. Ten formulář si můžu poskládat z hlediska obsahu a pak si ho taky nadizajnovat. Na stránce design vlastně v těch aktivních formulářích najdeš nástroje, které ti umožní si to všechno nabarvit tak, jak potřebuješ, udělat tomu, já nevím, zvolit si písmo, jeho velikost, různé mezery, velikosti políček, barvu pozadí a tak dále, aby ten formulář, který vytvoříš, co nejvíc odpovídal vzhledu tvých webových stránek. Velmi často se to dá udělat téměř jako 1:1 s tím, co aktuálně na stránkách máš, aby ten člověk, který na tu stránku přijde a ten formulář tam uvidí, neměl pocit, že to je právě nějaký nastrčený formulář někde úplně odjinud, ale že je to vlastně součást tvé webové stránky. Tak dobře, mám teda, řekněme, pochopila jsem, co je formulář, teď jsem si ho vytvořila. Ještě by mě možná k tomu napadlo, je ta tvorba toho formuláře, je ta tvorba toho formuláře snadná, jakoby dokážu si s tím sama poradit, je to intuitivní, nemusím mít strach, že jako se nad tím zaseknu na 2 dny a stejně se nikam nepohnu. Jasně. Vůbec, když ten formulář si založíš, vytvoříš, tak my ti hned nějaký jako předvytvoříme nějaký základní, ten si můžeš upravit nebo rozšířit. Všechno je to udělané tak, aby člověk tomu nepotřeboval cokoliv jako programovat, cokoliv složitě nastavovat, všechno je to taková jako skládačka, takže si myslím, že to fakt jako zvládne každý. Čili není potřeba k tomu stahovat nějaký speciální program? Ne, nic, prostě všechno si to nastavím v Kvandě. Jednoduše si to nastavím v Kvandě. Teď ještě se zeptám vlastně, když mi tam ten někdo dá ten kontakt, jak já s ním pak můžu následně naložit? Jo? Představuju si to tak, že někdo mi tam vyplní ten kontakt, on se mi automaticky uloží do Kvandy a teď co?
Když se ten kontakt uloží, tak se zpravidla uloží s nějakým štítkem, abych poznal, v jaké skupině ten kontakt je, nebo když to že pak že přišel z webu, z jakého formuláře a podobně. Takže první věc je, že se mi automaticky ten kontakt uloží do Kvandy a označí se nějakým štítkem, abych věděl, abych ho pak mohl jednoduše najít v budoucnu. Další věc je, že ty formuláře mají v sobě nějaké automatizace, které umožňují rovnou vykonat nějaké další kroky. Aha. To znamená, já můžu rovnou tomu člověku, který mi ten formulář vyplní, odeslat e-mail, právě s nějakým, buď s poděkováním za to, že mi ten formulář vyplnil, nebo pokud slouží k předání nějakých informací, tak předat ty informace, pokud slouží například ke stažení e-booku, tak vlastně poslat ten e-book a podobně. A další z automatizací je odeslání takzvaného upozornění nebo notifikace, kterou ten formulář po svém uložení pošle buď tobě nebo někomu z tvých kolegů ve firmě. Aby si věděla, že někdo zrovna na stránkách ten formulář vyplnil a pošle ti do toho e-mailu i ty údaje, které ten člověk vyplnil. Takže pro nějakou další akci se s tím dá hned pracovat. Čili když budu mít příklad, formulář někdy, že mám zájem sjednat si schůzku, pan Vomáčka mi tam vyplní, že má zájem si schůzku sjednat, tak mému obchoďákovi může přijít notifikace o tom, že pan Vomáčka má tady zájem o to se sejít. Ano. Bude tam přímo i kontakt na něj a on jediné, co udělá, vezme telefon, zavolá. Jasně. Jo, je potřeba ty údaje v tom formuláře mít, ale pokud tam mám jméno, příjmení, e-mail, telefonní číslo, tak všechny tyhle údaje přijdou obchodníkovi a ten toho člověka může hned kontaktovat. Čili využití i pro ty formuláře je poměrně široké, ať už teda jsme se bavili o nějakém stažení e-booku, ať už jsme se bavili o tom, že nám tam zanechají kontakt a budeme jim posílat nějaké novinky. Jasně. Potažmo nějaká registrace na nějaké akce, můžu to tak taky pojmout? A další věc, která asi k tomu zajímá nejenom mě, ale i ostatní, mám si ho tam fixně umístit, nebo jak tohle funguje? Jaký máš nějaký tipy, doporučení, co ti zafungovalo, co vidíš v té praxi, co lidem funguje? Ten formulář se dá na tu stránku buď jako umístit tak, že je tam skutečně součástí té stránky ve smyslu, že je tam někde napevno umístěný, anebo ten formulář může různě vyjíždět, vyskakovat a prostě nějak se hýbat na té stránce. My tomu říkáme, že to má pak nějakou animaci, ten formulář, protože se pohybuje. Zjistili jsme, že ty animované formuláře, to znamená formuláře, které se nějak jako vysouvají nebo vyskakují, samozřejmě podle toho, jaké to je téma, jaký to je web, tak se to dá udělat jako víc nebo míň, jako řeknu konzervativně. Jasně. Tak ty formuláře, které jsou takzvaně animované, tak získávají až 2,5krát víc kontaktů, než ty formuláře, které jsou napevno na tu stránku umístěné. Je to proto, že ten formulář, který se pohybuje, tak upoutá mnohem víc pozornosti, než ten formulář, který je někde napevno umístěný v té stránce. A díky tomu, že tím svým pohybem upoutá pozornost, tak ten člověk jednoduše řečeno si ho všimne. A když si ho všimnu a je tam nějaký atraktivní nadpis, nebo prostě je tam nějaká zajímavá věc, kterou jsem ochotný získat za to, že dám svoji e-mailovou adresu, tak dám svůj e-mail a tu věc získám. Ať to jsou nějaké pravidelné novinky, až po, jak si říkala, nějaký e-book, nebo cokoliv dalšího. Máš nějaké statistiky, dalo by se říct, toho, jak třeba u klientů vidíš, kolik nových kontaktů tím získávají? Viděl jsem úplně jednoduchý formulář, který měl nadpis získejte informace o novinkách v našich zájezdech, byla to cestovní kanceláře jako první, nebo byla to cestovní kancelář, jenom jednoduché políčko e-mail, prostě buďte mezi prvními, kteří se dozví novinky, které u nás tady v cestovní kanceláři jsou. A ten formulář dokázal získat až 130 kontaktů za den. Za asi 5 let fungování tohohle jednoduchého formuláře, které na té stránce vyjížděl, získal ten klient přes 50 000 e-mailových adres. Samozřejmě tohle je takový ten trochu možná extrém, protože pak jsou stránky, které mají mnohem menší návštěvnost, těch kontaktů získají mnohem míň, ale obecně, co jsem vysledoval, je, že pokud ten formulář prostě žádný na tu stránku nedáte, tak žádné kontakty získávat nebudete. Nebo nebudeš, jo? Takže je to o tom ten formulář tam mít těch formulářů častokrát víc, mít je na různých místech, tematicky přizpůsobené právě tomu, o čem ta stránka je. Například my máme na našem blogu článek, jak napsat předmět e-mailu. Ano. A u toho je formulář, který říká, stáhněte si 70 příkladů, konkrétních příkladů, jak ten předmět e-mailu může vypadat. A když ten člověk si čte ten článek a ten článek ho zaujme, tak vymění e-mailovou adresu za těch 70 příkladů. Ale ten formulář vlastně
dodává tomu člověku nějaké rozšíření toho článku, tím pádem je to nějak tematicky spojené a ti lidé mají chuť takovéto informace získat. A takový formulář nám každý den z jedné stránky získává prostě e-mailové adresy. Takže když těch formulářů na tom webu máš víc, na různých místech, různě tematicky namířené, tak z různých míst ti začnou proudit kontakty. Pokud ty formuláře tam nemáš, tak vlastně často firmy pak spoléhají na to, že však na stránce kontakty ten člověk najde telefonní číslo, najde tam někde nějaký obecný formulář, který může vyplnit, ale upřímně to ti lidé nedělají prostě, jo, nebo dělají to málo, protože je to natolik obecné, nebo ani neví, co by tam napsali, tak to vlastně neodešlou. Zatímco, když těm lidem dám do cesty nějakou zajímavou věc, která je pro ně atraktivní, tak jsou ochotní mi dát kontakt, já jim za to vyměním prostě e-book nebo cokoliv dalšího. Ještě když se ptala na to GDPR, na tyhle věci, tak mi napadlo, je fajn trošku rozlišovat to, jestli ten kontakt získám výměnou za nějaký e-book a to, jestli na něho můžu dlouhodobě komunikovat. Aha. Je fajn, aby ten člověk měl možnost se mi vyjádřit, když si například stahuje ten e-book, že chce ode mě dostávat i pravidelný newsletter. Pokud mi potom souhlasí s těmi, jako zaškrtne obě ty položky, tak i dlouhodobě s ním můžu komunikovat. Jo, takže tam chce být v tom jakoby otevřený a řeknu nic tam neskrývat a pokud nabídnu něco zajímavého tomu člověku, tak mi rád ten kontakt dá. Jak se vlastně ten formulář umístí na ty webové stránky? Musím k tomu mít nějakého specialistu nebo to dokážu sama? Jo, my když jsme ty formuláře navrhovali, tak já jsem měl podmínku, aby byly takzvaně IT free, aby právě ten uživatel nepotřeboval nic programovat, nepotřeboval žádného programátora, mohl ten formulář vytvořit a jednoduše umístit. Je to tak, že vlastně Quanda, jakmile ten formulář vyrobím, tak mi dá k dispozici takové jako 2 krátké kódy, je to kousek jako řádku nějakého textu a ten jednoduše skopíruju a vložím ho na tu stránku, kde chci, aby se mi ten formulář zobrazoval. Samozřejmě pokud se mi o tu stránku stará někdo, nějaký externista, nemám k tomu přístup, tak ho k tomu budu potřebovat, ale dneska v drtivé většině lidé používají nástroje takové, které jim umožňují si ten obsah té webové stránky spravovat sami. A pak oni sami můžou tyhle ty kódy si skopírovat a na tu stránku vložit a ty formuláře se začnou na té stránce zobrazovat. Mm-hmm. Mají vlastně ti lidi možnost se do něčeho podívat? Jsou nějaké návody k tomu na webu Quandy? Nebo aby si s tím jako snáze poradili, že tady ta informace je bezvadná, oni už teďka vědí, k čemu to je? Možná jim běží scénáře k tomu, jak to použít a chtějí to použít. Akorát ta technická stránka té věci samozřejmě bude fajn, když někde uvidí napsanou. Je něco takového? Určitě je. Vlastně, když se lidé do toho pustí, stačí nějakým, řeknu, průvodcem, který i v rámci tvorby toho formuláře je přímo jakoby v té aplikaci, přímo v Quandě. Když půjdou jedním krokem za druhým, tak je to samo povede k tomu, jak to vytvořit. Ale samozřejmě, pokud si nebudou vědět rady, nejjednodušší je vzít telefon, zavolat na telefonní číslo naší podpory a tam se dozví prostě odpovědi na otázky, které mají, nebo to, co zrovna řeší. Pokud se chtějí podívat, tak na našich stránkách potom jsou k dispozici i je nápověda. Tu najdou v horním menu na našem webu v části podpora, tam v tom menu, které se zobrazí, je položka nápověda a tam, když si pak vyhledají témata související s formulářema, tak tam najdou celou řadu tipů, jak to nastavit, jak to funguje s GDPR a tak dále. Skvěle. Jsi zmínil slovo tipy, tak mě teďka ještě tak na závěr napadá jedna otázka. Máš ty nějaké konkrétní tipy, co by se hodilo, aby oni do toho formuláře jakoby zakomponovali tak, aby opravdu ten kontakt získali? Ze zkušenosti za ty roky, co se tomuhle věnuju, vím, že čím ten formulář se udělá jednodušší, tím to funguje lépe. Čím je samozřejmě atraktivnější ta věc, kterou vyměňuji za ten e-mail, tím těch e-mailů taky získám víc. A určitě dobrý tip je podívat se na to, kudy chodí lidé na mé webové stránky, protože ne všichni přichází přes hlavní stránku. Není to vždycky o tom, že jenom na hlavní stránce ten kontakt můžu získat, ale častokrát ti lidé se po tom webu nějak pohybují. Takže je fajn, aby ty formuláře byly i na dalších místech. A vlastně to, co jsme zjistili, je, že to množství těch kontaktů, které ten formulář získá, ovlivňují vlastně 3 věci. Právě to, na jakou stránku, s jakým provozem ten formulář umístím, protože když mi na tu stránku chodí 1000 lidí za týden, mám jiný potenciál získat kontakty, než když ho dám na stránku, kam chodí 5 lidí za týden. To znamená vybrat vhodnou stránku, tematicky vhodně přizpůsobit ten formulář té stránce, kam ten člověk přijde. To znamená, aby to ideálně doplňovalo, rozšiřovalo tu stránku, poskytovalo to informace navíc, nebo nějaký e-book, cokoliv, co se týká té stránky, kde zrovna jsem.
To znamená, ta atraktivita toho, co nabídnu za e-mail, je druhá věc, která ovlivňuje to, kolik těch e-mailů získám. A třetím je ten samotný formulář. Aby byl hezky navržený, aby byl jednoduchý, aby měl atraktivní titulek, aby z něho bylo zřejmé, komu dávám ten e-mail, co se stane, když ten e-mail tam dám, co se stane, když kliknu na tlačítko, já nevím, odesílat, zaslat a tak dále. Aby to bylo co nejzřetelněji a nejjednodušeji komunikované tak, aby ten člověk nemusel přemýšlet nad tím, aha, teď vidím tady tlačítko registrovat, co se stane, když na to kliknu. Aby prostě ten člověk neměl pochybnosti o tom, co se děje, když prostě procházím tím formulářem. V drtivé většině případů si vystačíš s jedním políčkem a to je e-mailová adresa. Co dělá řada našich zákazníků a co je podle mě chytré je, že jakmile posílají například ten e-book nebo poděkování za vyplnění, tak spojí ten formulář nebo ten e-mail, který se odesílá na základě toho formuláře i s odkazem do dotazníku, aby se o tom člověku dozvěděli víc informací. Minimálně třeba obor, ve kterém působí firma, jak je velká firma, kolik mají zaměstnanců a tak dále. Ne každý to vyplní, ale když je ta komunikace přátelská, otevřená, taková přímá, je to fajn, získám zajímavou věc, řada lidí je ochotná o sobě prozradit další informace, které mi pak líp pomůžou směrovat další komunikaci, ať už e-mailovou nebo telefonickou, další prodej a vůbec to, co toho člověka zajímá, proč vůbec se ke mně přidal, proč mi vůbec nějaký kontakt dal. Bezva. Tak já myslím, že téma formulářů jsme prošli od A do Z a budu se těšit, že příště se sejdeme zase u nějakého jiného tématu. Dobře, tak jo, díky. Měj se hezky. Ahoj. Ahoj.